Na vzrůstající poptávku po městském zahrádkaření poukazuje studie České zemědělské univerzity, která mapuje zahrádkářské osady v naší metropoli. Na základě této zprávy by mělo naše hlavní město bránit redukci těchto osad a hledat místa pro vybudování nových. Ty data, která nám přišla zpátky, tak ukazují, že hodně těch osad je de facto v ohrožení, že s nimi návrh územního plánu nepočítá, takže jsme ten generál využili i jako podklad k zaslání připomínky k tomu návrhu. A dále z toho vyplývá, že město by mělo hledat nové pozemky, nová místa, kam případně osady přestěhovat, nebo když se nějaká zruší, tak vlastně umožnit vznik nové zahrady. Na problém poukazuje také předseda Českého zahrádkářského svazu. Podle něj je za vším neochota magistrátu a městských částí. Přitom pozemek, na kterém by se dala vybudovat nová zahrádkářská kolonie, nemusí splňovat žádná speciální kritéria. Z pohledu té plochy nemusí splňovat nic, musí to být zemědělská půda, která je schopná obhospodařování. Samozřejmě pokud bude v dosahu infrastruktura, elektrická energie a voda, nebo teda možnost vybudování vlastní studny na tom pozemku. Zahrádkářských osad je v Praze kolem 400 a vybudování dalších by mělo pozitivní dopad nejen na životní prostředí, ale nabídlo by Pražanům také lepší možnost trávení volného času. Je jasné, že zahrádkové osady pomáhají městu pumpovat do města čerstvý vzduch a zadržovat vodu a vlastně vytvářet nějaké mikroklima, které je pro lidi příznivé. Takže je to fenomén, který chceme, aby město si nejen uchovalo, ale aby ho rozvíjelo. Brzy se tak snad dočkáme nových lokalit k vybudování zahrádkářských osad. Ty by v budoucnu mohly vyrůst především na okraji Prahy. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.